Bylo to dělané. A nejlepší bylo, až ty vole. Já to vysaju vole. Aby si chlap, když je chlap. Ty vole, tak to bys. Naše malá Míša. Aha. Vy? To je naše dítě, vy? To je prostě záložská holka. To je od Kuby, od Jindry, od Michala, vychovaná, vychovaný. Čekaj, jak chceš, bo? Prostě, hele, nedej bože, kdyby mě někdo blíže. Kuba, Michal, je to tady. Říkám Bohu. Je to tak? Tupý. Takže počkej, jo, tak až si budu brát to životě, jak si nejde tím, ale já i to nepustím. Tak si vím, co mám. Opa, ty můžu být Kuba. Čau. Já jsem dobrý, ty vole. Kurva, tak moc. Ne, no, no, no. To bylo jako ty skvělé. Ale možná, že si akorát do měničku ty si kupoval, jo, ale dostala jméno, aby prostě bylo vidět, patřilo to mě zážit. I když to měnika se nepatřila, že to nedaný jméno je Kubová. Je Kuba. Kuba, no, jsme Kuba, no, tak jsme přemýšleli, když to bude, protože to bude jmenovat Kuba, nebo Jindra, nebo prostě, co tady ty lidi chodili, že ty lidi, no, neudíží. Dvali to Kuby, já můžu to řekl. Ty pohodový lidi, jo, ve věcí jsou lidi, jako kurva, to jsem za tebou, víš, ty bramburky, to jsem nejde. Tam mám kus. Piča nechytne, srmu. Já chci vnímat, že mohu tak takovou kládu, ale hajíčku. Až se zvěří připálit. Já mám, vole. Ale ty vole, no se! Já bych si nevěděl. Další kalho, ty skurvení. Poču na to. Prvostu. Ty krávo. Si to víš, ale kalho, ale. Já mám dávám dost prostě. Hej, ty z noviny si to vyžadují. No. Jo, dej na Kubovo rady, já jsem to vymohla, když nejkračku. Ne, já můžu ty kalupy kvůli to nechci. No kvůli mě, vole. No kvůli mám jedný, ale kvůli to nemám druhý, vole. No, tak mi říkej všechny, no. No, a já jsem se potříkal. Tak mi to nebo. To je skvělé, ty teda vytáhnu před Michalou, vole. Až jsem byl v noci sám, vole. Tak bych musel udělat. Že jsem na ní myslel, vole. Dělej mi do ní. Tak ať mi to vrátí, ne? No, jak je penetrace užívá holka? Já si na plici, já ho můžu. Já si chci taky užít ve věčně, jak je hovno, vole.
Já tě zabiju! Bere práček krásnej! Ty to aj! To je piča stará, vole. Piča, kunda, mrtka. Nebyl v prostě čurák, už jsou tu malý děti. Jo, tamhle. Blondinky, vole. Jo. Blondinky. Ještě k tomu malý. Železný. Železný, to nebě řekvávali. A to jim byli. No a zase posemeň. A kdo mi ho dneska vykouří? Ne, ale v tomhle máš takhle lidi. Lidi od nás, to je to chtěli. Vyjít nezrádí. Ale kdo mi ho dneska vykouří? Já provádám. Na vše se porýl, jo. Jak by ona mě? A to by to jenom oplatil. Jako Kuba, umíš jak já na tohle, já nechci dostat. Jako vodnice. To má ty všude ruce. Jako vodnice, ty vole, slonožka, vole. 20 rukou, 1, 2, 3, 4. Jednalo bych si šíří. Ale bacha, kabel. Mám jich byl. Kdo ho tam položil? Jedna. Nebudu prostě čurát, to jsou tu malý. To jsou tu malý Anči. To malý Anči. Anči, to jsi Anči. A ještě jsem si nic nevydělala, to je to dělat. To taky nesmíš mít ty kozy, vole, pod tričkem musí je mít venku, vole. Jošku, vole. Co je, co jsi dala? Tak tam bude. Anička, kozička. Anička, kozička. Anička, kozička. Já nechci. Je, kozičky nevím. Já nechci. Ale to by kozko tam. Nermafrody. To je to byly nepráky jenom. To je v pohodě. Počítač jde. Ty vole, hej. Já jsem zapomněl zase. Teď jsi si vzpomněl. Já? Ano. Já jsem čurák, já nejsem kůže. Já nejsem píč, já jsem čurák říkám. Jsi ty čuráku? Ty ho mladu. Ty koště. Zavolej tomu ona. Víš, co mě udělal. Ať mu zavoláme, ještě ty takka vole. Ještě ty takka zavoláme. Jaký čurák? Čekal na mě na záchod. Hele, kozu pivo, a ty jenom namočíš do piva, vole. Máš ho tam? Co tam nemáš? No. Kde? Ahoj. Ahoj. Anča. A, Almet, Almet Kancel, Anča Motlová, Anča Motlová, Anča starší, asistent, Almet. To bude kousnit. No, to je náš. Ty jo.
Ale fakt ty randy, to nemůže. Tak já ho mám asi na tý druhý synce, jo, na tom Eurotoru. Já tam mám jako Adam Hospoda, jo. Jiný dej za uši, ona to potřebuje, jo. Cože? Blondská jedna, jo. Tak mi pojď pomoct, ne? Já mám jenom dvě ruce. Já bych ti pomohl, ale ona bude žárlit, ne? Jo, čurina, jo. Já na ní skočím, vole, a ta skočí potom na mě, vole. Jo, tak to už bych nepřežil. To jo, vole. Tři lidi na sobě, vole. Ale máš do těma, Adama. Hej, ty vole. Já to vím, že to slyšíš, vole, proto to říkám. Tak ho pozdravuj. Já už jsem tady než modrchaný na těch tvých kábl. To jsou moje káble! No už jsou na půl, jako ne, koho na půl. Vy jste to vypojili. Maminko, na půl. Už asi před půl hodinu. No tam pak nemáte. Tyhle. Co dá práci zapovit jeden bohej. Anči. Proto ti tam píš. Napomer Anči, proto ti píšu, máš pěknou píču. Žiru proto tak bourákem. Zabrzím to čurákem. Zabrzím to formuli, zabrzím to prvnit. Jedním ten bohej. Tady je prsta. Nikdo, taky nebyl. Nechni, hej, oj. Ty nemáš kontakty s Adama? Ale mám Adama. On taky nemá. Ale mě už stále potom půjdu. Nechni, hej, a jsi se rád kupa. Já už mám. No. Ta je, jo. Já chci šám. No ale já si ti bych čiju na nohy. Čiju se sám. Pičo jedna stará. Pičo jedna stará. Vypadnu. No bych chtěl, abych se pochcel ten vol. Děkuji vám, Píči. Děkuji za spolupráci. Ten káje spíš s patínka nebo jo. Jo? Tak volej. Já nebo. Jistím do Píči. Má který, vole, to tu jde. Má už voní. Já ne. Volá ti kamarád. Já nebudu si tě. Prdli, to bylo? Ne, já mám matky, to ti zmíní, že je to vlázač, to je znaky, já měří to všechno, to je odlo, to je to jako na výsledku. Unda zábět. Vyčešný. Nebolí koveno vemeno. Ale on mi udělá extrémní cepáde. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Já si jdu hrát. Ne. Bude bolet. Tam trénovat. Nebude to bolet. Nebude to bolet. Ty vole, to a to je byť to jsem blbej, nebo už nevím, co se dělá. Ale víš, co se dělá. A musí trénovat. Počkej, já musím taky. Musíš pomalu, ne? Počkej. Jo, to bolí. Já jsem to udělala předtím. Já to budu taky, ne? Počkej. Ale musíš chodit po zemi ještě. No takhle to fakt neudělám. Když stačí levou nohou. Počkej, tak mi chcete. Já ti to tam nestačím. No to nejsi, no. Počkej, musíš takhle, ne, až to stejný. No. Já to nemůžu. A já to nemůžu. Jo. Jo, jo. Ještě
Levou noho. Patráš takhle a máš to tam. Moje koule! Jo, jo. To stejně. Aaaa, to udělám. Jo, jo. Já si to píchám do koulí patů. Au, vole. Ne, ale to tvoje se jmenuje staré, ty vole. Mě poslouchal. Ty mě potákala, další mě potákala, ty jo. A jo, dneska předíš si mě, ty jo. Proč jsi mě počítal? Já ne, to Kuba. Já ne. Kuba ještě jo, má kávu. Já jsem v suchu. Já bych mě potákal. Jo. Jau. Co máš za toho? Sedni sekundu. Já se končím na takový tričko. Na tričko ti seru. Já jsem radši vyměnil mi dvě to. Podívej se, jaký baby mi udělal, bo. Máš uchyřek hro? Ne, bo mě pocákal, bo. Ty jsi mu nejprve. Ne, on mě postříkal. Ne, ne. Jo, jo. Ne, ne. Jo, jo. Podržím tu ruku. Já nemůžu pomáčit. Drží. Pak drží, co není tu můžeš. Kubo, a na nora. Drž mi tu ruku, jo. A na nora. Neudržela mi tu ruku a mám tě. Ne, Mayday! Mayday, mayday! No asi! Jsi doma, že jsem školu. To je školní, vole! No. Tak to je ovo! Ale já mám hezčího na mamuta. Ne, já mám. Jo, zničil jsem mi toho. Taky, vole. Ty jsi to tam. Já jsem taky. Ty jsi se měl na to. Ty pičo. Já jsem to. To už musel. Počkej. Buďte si mu plavu. Buďte se mu tam nemusí. Hele, se už tam světlo se jmenuje. Tam si nebuďte, bo. Ne jo, rychle. Daj mi se jádne. To tam si ustalo. Ale on je taky popštělej. Udělej to se jmenuje. A má tam jak velký. My jsme se udělali navzájem. Ty vole, nekdo nebejte na mnou. To není za kouku. Já jsem to nechci, ale kouku. Ne. Já jako jí neberu. A to, že ho nevytáhne. Ty vole, jdi tam tak. A tak si to nevěděj? Já malej. Třeba malej možná, ale šikovnej. Co mám dělat, malej, když mi to řekne? Sadila se? Sadila, bo. Buď to, bo, litr, bo, dávaj, bo. No co? Ty se sadila, bo. A já jsem neřekla, bo co? To je jedno, bo. Já jsem řekla, bo to, že půjdeš to, co tam má dělat. Je to tak? Sad, musíš úplně. Sadila se, vyhrál se. Je to tak? Kuba udělal stripsu s tím, udělal jí taky. Sadila se. Je to tak? Je to pravda? Sadila se. A kalhu, tak. Sadila se. Já mám taky. Sadila se. Tady mi končí vlastně. Hele, sadila se, litr mám tady. Ne, dobrý, jde prdko, jde, pojďme do prdko. Vy tam taky napráskali, vy tam. Nepůjčím, vole.
Už mi prdá. Ale zavolá Adovi, bo. Prachy jsou, ale zavolej Adovi, bo. Tak mu zavolej ty. Že mi číslo, tak je já nemám číslo. Zavolej Kájovi, on tě ho předá. Kájovi. Mu zavolej, bo. A já ti pak předám Adovi. Tady máš číslo, ale zavolej Kájovi, on ti předá Adama, bo. A já ti ho pak předám. Protože Kájovi určitě v hospodě, bo. Je v hospodě. No, tak ti předá Adama, bo. Tak se s ním domů hned. Jo. Ne, ať taky něco udělá on. Kurva, vole, já jsem udělal málo tady. Jo. Ty vole, centrálu jsem nahodil. To peníze jsem udělal, vole. A nikdo asi bude muset ty přivodit. Já jsem byl vlastně. Je to jedno, vole, já ráno hodím to píkal, vole, a jedno píče, vole. Že nechci nic sehnat. A ti ho předám. Ne. Tak já chodí do toho. No, budu chodil. A ty ho stají, když má ráno, vole, můžu jet. No Kájo? Čau. Hele, prosím tě, jsou tam cigarety. Ty nevíš, kde je. Máme tady u tebe 70 korun. No totiž Martin je trouba, víš? No já jsem trouba, no vole. No totiž, my mu to říkáme, on má po narození nás. Trouba nebo kotel? Víš? A on tam není schopný dojít. Já tam dojdu, ale nevím, kde přijdu domů. Já bych šel s tebou, ale no to bysme jsme všichni, vole, ale jde o to, vole, jak to tam zaplatí. Víš co, jde o to. Že on mi tady vyhrožuje. Jo. Nevyhrožuju. Jo. Nevyhrožuju. Normálně říkám. On chce cigára, ale nedokáže nic sehnat, víš? To je v prděli, víš? Ne, to je v prděli. Hele. Bych byl kurva, tak tě nenechám ani zavolat, vol. Tak já přijdu. Je to jedno. Já přijdu. No, já taky, vol. Čemu se to myslejlo? Neklepej to na mě! A popelník jako popelník. To má se cigára. Už nás je tu, moje se cigára kuba. Doutíky, kožený a to jde hovor. Nechci střílit. Zkoušíš to teda? Pojď. Fájo. My ti půjdem na to. Ne, hodil jsem ti ty roboty, jako. Ale oni už se tomu chlujou, vole, dobytkové, vole. Chlujou. Vidíš to? Oni mě tu nechají na sucho. Prý na sucho, tady máš půl bedny piva ještě, jo. Vidíš to, já to byla si papičky do proba. Tak jdem, ne, ty vole. Marci. Přijď pro nás, nebo je to, vole. Ale co se ten na tom pravda, že jsi boural? Jo, blbý vzpomínky. A jsi v pohodě. Ale nedělej mi do ní, jo. Co jde? Já říkám si, vole, co je s tebou, že se ani neozveš. Já si myslím, že já nevím. Není čas. Ale nedělej nám do ní. Není čas, že se nám dělat. Nekousej, to není fajn. Nedělej nám do ní. Na mě, že jsi neudělal včas. Jo. To je naše buchta. Dám mi vrátičko. To jsem vytrátňák. To je naše babovka. No, už jsem se lekla. Otevři mi to. Ty vole.
Na, kudo žáby. Ty vole, vidíš, že bych nic neříkal. Ty zvělky. Ne, po ty tákli reprávky, ty vole! Moje reprávky! Moje krásný reprávky! Ty vole, proto ty tak vedle! Dvakrát vedle domů i bohu. Oni normálně mi si takhle řekne. To jsou ale moje reprávky, kámo to. Zaričkuj to, jo. Nemůžu, protože musím dalej. Tak jenom lejkou. Teď čas modrý. Jo, ať na lejkou. Vždyť, že bych to sněla ráda. Můj manžel, vlastně ruční manžel, jak by mě ruce. Tak kdyby si tě vyrobila, ne? Jsem tě bátila. Čiho ne? No. Koukám, jo. No, vidíme, jo. Ahoj, Miláško. Vole, jsme vole, já bych na tom ještě dneska rád spal, jo, koukám, vole. Jako, po kolesem neříškám, ale dáme si pivo, tak jako nám cigára nejde. Když nám to zaplatí. Jo, no, to říkalo. Když nám to zaplatí. Ale když nám to zaplatí, proč ne, vole? Mně je to jedno, vole. Tam ven? My máme dohromady 9 tetek, vole. To je všechno, co máme, vole. Tak tam jdem, vole? No asi jo, vole. Tak jdem? Tak jdem, jsme láskou nabitý. Když mi dáš kalhoty, tak půjdu. No já si musím třeba být, víš, takže tím... Ale já ti půjčím kalhotky, chceš? S náma? Určitě, vole. Tak ale já se půjčem být, vole. Já půjdu možná tak spát, vole. Přeci by mojeho Miláška nenechal jít, vole, samotnou, vole. Tak budem nebo já? Haló? Když mi dáš kalhotky, tak budeme. Já si vezmu svoje kalhotky, tak bych mi byl. Půjdi kalhotky, vole, ať může jít. Já nepůjdu v těch kratasek od semena. Půjdi kalhotky, ať může jít. Tak budem? Půjdi kalhotky, ať ale půjdi kalhotky, ať může jít. Jo, no. Tak svoje, tak budem. Hele, ale papírci nemáme. Je 11:10. Ty vole, že ti držka neupadne, ty půli, no jedno. Tak do může mít. Haló, tak do pěma může mít, ne? Nebo já. No já už bych šel, vole. Než zavře, vole. Nezavře, je tam dobře. No to nikdy nevíš, vole. Kolik tu máme bír? Žádný. Žádný. Vy jste piči, ty vole. Já mám víno, to důvod. No já říkám, vy jste piči, ty vole. Ty si pošle, jen ty piče vyhrál. Ty vole. Co ty prdeli? Sátelé se vole. To je záhodí. Já už pivo nekupuju, vole. To si kupuju dvašku růba, vole. Jo. A co? To jsou moje slova, Martina. Možná ještě vyšší, ale fakt, vole, já koupím bednu piva, ty vole, a ono je to během jednoho večera pryč, vole, zítra mám grilovat, to, ty párky, vole, upejkat. A jedno chybí, vole. A piva, vole, nebudou k tomu, jo. Vy tady máme dvě flašky. A ubyšel? A taky, vole. A to věci. Já bych chtěl oblek taky, vole, ale to je za roku. Vidíte mezi vámi, že počkáme. Jo. No, ale. Jo, my to počkáme. Buď jsme všichni, nebo nikdo, vole. Ne, jako jestli se změnu, nechci sám, tak to buď půjdem všichni, nebo nikdo. To máš strach, že tady pojedu, vole, tom jdu. No, Mazenku, vole. Nebo my pohlídáme. Tak jsme taky řekli, že máme na mám předtím. Martina, my ti pohlídáme. Ne, ale Franta, vole. Jasně, jako to. Buďme všichni nebo někdo. Buďme všichni nebo někdo, vole. Ty jsi tady machrovala, vole, že tam dojdeš. Já jsem tam volala. Ty jsi tady machrovala, vole, že tam dojdeš, vole. Takže se hezky provětráš s náma, vole. Takže buď budem všichni, vole, anebo nikdo, vole, mně to je jedno, vole. To se ti bojí?
Dobrý. No, já jsem na tebe škaredej, vole, ale mě by si hnala, vole, dva kláky sešlo, vole, abych běžel, vole, a sama si budeš tady řepět, ale my si tu chceme povídat, ne, Martina? Jo. Takže jsem přišel, tak by si mohl brát pohledat. No, povídat si můžete po cestě, vole. No, ale já nikam nejdu, protože vole, já stávám, brzo. No, tu mě nevypad. No, stejný. Já tam sám nejdu. Ale vy jdete vedlo. Jo, já jsem tady upřednula, nějak to přijde. Dělala jsem co mohla. Tak zavolej Adamovi. Nebo Budlové, ne? Budlo, ten je vystrvený. Tady hledal všechny věci. Jenomže, kurva, umyt muží stavku, co si vzal tady v benzíně. Možná i víc. A já mu řeknu, aby mě vzal do prchatě, co on si vezme ode mě 2 kg. To je kurva. To je prchatě, co on. To je kurva. Jo. Takže jako, kdyby on chtěl hodit do chrobou, tak by hlavně, tam měl vzít. Hlavně, že když on chtěl brát do prchatě, vole, tak mi vždycky dal kilo, vole. Ale sám si vezme 2 kg, vole. No, ty dvě kilo. A ještě kolikrát já s tebe jdou do prchatě? Co bude? Já nevím, vole. Stále by se pěnče? Ale by to všechny nevolí to. Dobrá, ne? To je, kdo mi vykazuje. Co, vole, ráno, na to. Nechtěla. Nemůžu, ne, já chtěla. My si chcem ráno, to. Na mojí neukousnu. Vy. A pojď sem ke mně. Ale ona ty krade buhaň. Ne, to je moje Anička. Moje chůvička. Ona má Dominičku strašně. A mě žal. Kvátí, a ty si. A to se děli. Ne, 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 a to nás byl dobře, vole, a bylo tam na splnu, jo. Tak je ti rád, ne? A on je to tak, co? To je no, mohli bysme. Někdo to musí hledat. Martine, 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 to mi dostala. Tam tady zapalovaj zelený. Prosím, se vemi, vole. To se hodí, vole. Tam někde, no. Kdo má pod nohou? Dobrý. Čemu ti bude teď? Nevím, jak to hodně děje. No, to bude. Tak vidíte, že jsme máme na kutí, já tam nevím. Nevím. Máme zinu, máma. Ale člověk to je těžký, ale nejako už to. Ale ty se vozil jak, když tady byl stále, to byl trobou. Zadarmo. Trobou? Ty si to domluv, ty si ho tady vozil zadarmo. A nic si nechtěl. Řekněte mu něco, tady můžu vozil vozil. Něco. Něco, něco. Ne, Kubo, je to tak. Když on ho vezl do chrobu zadarmo, proč by ho nechtěl?
Teď jí spadla si doma, si jí spavu. To je to, já si mnoha pavědovali papíru. Chováme to obvodný, vodný možno. To už jenom vyhejí papíru. Máš. Když bychom to s Marianou ubalili do lístko, to bylo já jsem si to bál do lístko, to bylo nevím, já jsem si to bál. Kdybych tam jsem hodila tašku. Je to tak? Co? Na rečinč uklid můžel tvojet před rozběr. No. Co je tak? Když já už ani nevím, kolo. Oj. Mamko. Ty mi zahýbáš čupko. Maminko. Co je čupko? To je náš syn. Maminko. Že jo? Jo. Jsem taky teda do toho. Jsi taky náš syn. Tak vy máte jako všichni mobily ve vodě. Halo, mami. Čas jim vybo. Tak se na ní vytákal. To jo, nebo co? To je oba moje signové. No ale když jsme to říkala. Tak se na ní vytákal. Taky, taky na ní. A řekni mi, co si chci, co si to. No a ono bude stehno. Já mám zničení. Ne, co kecáš, to je. Já ho nemám prošukaný, Michala, tu není. To co Jindra tu nechal tu skleničku. Hlavně to není tak čuplá, aby mě to bylo zase to bylo dobré. Ne, to to. Mě už dneska toho porozil i teko to lidi. Ale by našlo do záchod na holu. Vano, nebo jo. Ona má velkou, ona má velkou frndu, tak dostala do vany, nebo bez toho je, vole. Můžem dát si kdo na půstu, bo? Ještě nevím, jak to jdeš, bo. Vím, ano. Víš, že bylo vůbec. No, ale je to plíčko. Ty to hejte, ty to hejte. Děláš to pro mě? Děláš to pro mě? To jsem měl nes. Tak si to lejkou. Bude to hodně jako těž. Ty pro mě uděláš. Ova nevidí tady, nebo tam je díra, musím to lepší. Musíme schovat dřív, bo. Vidíme to nějaká džoura, ty vole. Vole, kvůli nám. Do tohohle to mám zabalit. Do tohohle. Do čeho to mám? To bude bolet brkové špině. Tam. Tak, tak to je jak nekonečný papírek, ty vole. Tohle trč tam. A Marti má, ale ty mají... Co? Vagínu. A máš nějaký kutr? Díka, počkej. No, to není takhle. Buch to. Počkej. Já bys tak mám. Hele. Z krabičky od toho vrci. Jo? No se dělají filtry. A má, to je jedný. Na brka, ty prostě, já si žiju někde nějaký jumpel, to vím, že se. No, ale úplně. Děti. Ale i s Michalou by mi to dala. Čupko, co mám schovanou? Kdyby si jednu Michalu viděla, když mi vybyla planila dvojku, jumpu. To byl mást. Ona mu dala kopačky a mě nemá příčinu, když to je čupá. Kvůli mámě, aby to neřekla tátu. Já nevím, ale co tam je mezi nima dole. Já jsem by mohla jednou zrvat. Děkuji za to. Ale my si povídáme o sexu, ale ona si zapraví. Nevíš co? Ona je vymaštěná. Víš, už máme kdyby chtěla míru měpce, tak si to je neprávně do toho. Ale jak to je? To je to, co je hegeš mluví. Ok. No to co? Ale jestli si to vůbec lepí, víš, protože tady je... Ale si lepí. Protože si taky slepí, jak si si člověk. Ančo, Lančo. Hej, jako jestli půjdu domů a nikdo mi nebo ten řek. Tak přijdu zpátky. To je pravda.
No, ale vole, já potřebuji to zítra je sobotek, vole. No, zítra je sobotek. Kolik potřebuješ stát? Martin, si mi dostaví budíka. Já právě nevím, já potřebuji něco sem, víš co? Až si nebudu mluvit, no, to potřebuji. Jdeš domů, kolik, vole, máš přijít, no? No, kdybych se měl být doma, víš. No, tak je to jedno. Tak vole, já se vymluvím na to, že jsme tady vole stavovali ten bowling, teda... Bowling? Já jsem tě si bowling ten, ne? Protože ty teď kompaři mám až to jako... Ale pár krajů no, už to bude, ale teď si tady to musí bude i dvou část, ale ne? Stepní nebo stekláky? To by mě jako zemlou. To už se neznám. Protože já budu doma a on se řekl. A on zůstala doma. Ona vyšlí nechci. Ne, na mě závislá kuchyně. On je na co píše. Ráno mi píše. Slyšíš to, Martina? Máš důvod, proč mi ho zbýt jako hudu? Takovou raket, že jo, vole. Ty čo? Takovou raketu. Jsi to pěkně zvlášť. Já jsem na čepa. Co jsi mě urazil? Ne, tamhle tu raketu. Tohle, že raketové ty vole. To balí do rakety, ne, ty vole. Jsi to raketa, ne, že to je raketa, říkám, že balí raketu. Jsi to jim nebyl. Ať to nevysvětlím. Já ti to nevysvětlím. Ale to na ní hlavě ne. Tak letí. Já ti to nevysvětlím, tamhle to raketa. A jak je ujedem? Jo, no vlastně ho měl zavit. Potom. Já pek, že tamhle to je raketa. No. No. Já to vlastně jointa vybalil. No to vypadá jako jointa, ty vole. Jak my jsme u vás balili? To jsou už tou, ty vole. Pak jsem přišel na vodu. Jak jsme volili čajli. Ty vole, to byl humus, ty vole. Tam můžeš letět. Na koule, myslím. Hladně. Můžeš to nezapalovat? Ale většinou mám to. Ty lampáne, ty pičo.